Dobrý den, milí televizní diváci. Na Dačické televize startuje aktuální zpravodajská relace, tentokrát s premiérovým datem vysílání 15. září. Vítejte u obrazovek. Kulturní komplex s Béčkem, Besedou a kinem stále halí lešení a probíhají tu rekonstrukce, které návštěvníkům přinesou k užívání třeba nový výtah. Část prací je ale taky už hotová. Během letních prázdnin se kompletně proměnila vstupní hala kulturního domu s přilehlými šatnami. Lidé tudy v tuhle chvíli chodí do kina a brzo už taky na podzimní divadla, koncerty a další akce pořádané Besedou. Přes léto se společenské akce a všechna zábava pořádaná Besedou přestěhovala pod širé nebe. Takže se v kulturním domě uvolnilo místo pro dělníky a stavební práce. Ty se soustředili na proměnu vstupní haly a přilehlých šaten u schodiště do předsálí. Přízemní prostory teď září novotou. Tato proměna spočívá jednak v podlaze, obložení stěn, nových věšákových stěn až po moderní letkové osvětlení. Myslím si, že tu proměnu je třeba vidět na vlastní oči, proto bych chtěl se určitě pozvat všechny diváky na některé z kulturních představení, které se v současné době připravují. Přes vstupní halu se chodí na koncerty, divadla, přednášky a v tuhle chvíli taky do kina. Kalendář podzimní sezóny kulturního domu se už plní akcemi, takže šatny a všechno ostatní začne hostům Besedy naplno sloužit už brzy. Já jsem moc ráda, že můžu všechny pozdravit už z našich nově zrekonstruovaných vstupních prostor v kulturním domě Beseda a těšíme se na první návštěvníky, kteří si to tady budou moci prohlédnout. Vlastně už 1. října, kdy začínáme koncertní program Dnem seniorů s dechovkou a už 23. září začínají taneční kurzy, máme v plánu i nějaká divadla, vánoční koncerty, poběží program v kině, takže vlastně už návštěvníky kina tady ty prostory měli možnost zhlédnout a jsme moc rádi, že se to takhle povedlo, že se to stihlo. Proměna přízemních prostor je jenom jedním dílkem do skládačky, která má návštěvníkům postupně nabídnout komplexní inovaci kulturního domu. Ten kulturní dům Beseda je samozřejmě historický, ta rekonstrukce je již žádoucí, nicméně je poměrně rozsáhlá, proto ji řešíme postupně, postupnými kroky. Vlastně v současné době byla ta vstupní část, před několika lety se provedly sociály v prvním nadzemním podlaží, máme zrekonstruovaný prostor ke kinu, v současné době probíhá i rekonstrukce vlastně průčelní části toho objektu ČP4 a v budoucnu budeme navazovat s dalšími částmi, dalšími sociály, předsálím a dalšími prostory. Nová vstupní hala Besedy vyšla městský rozpočet na necelé 2 miliony 200 tisíc korun bez daně z přidané hodnoty. Proměnu prostor si vzala na starost společnost s ručením omezeným Stylově z nedaleké Studené. Z Dačic Lucie Váchová. Dačická školka za lávkami slaví letos 40 let. Jubileum se neobejde bez oslav chystaných na zářijový den otevřených dveří. Zajímavosti z historie mateřské školy přibližuje zájemcům ještě taky veřejný kvíz. V lokalitě za lávkami se místní školka věnuje nejenom dačickým dětem už celé 4 dekády. Poprvé se otevřela v roce 1983, tehdy jako 5. mateřská škola ve městě. Svoje kulaté 40. narozeniny připomíná školka veřejnosti. Naši zaměstnanci k tomuto jubileu připravili vlastně takový krátký vzpomínkový program. Je to kvíz a je vlastně ve dvou podobách. Je v tiskové verzi jako stezka okolo mateřské školy, takže kdo půjde okolo mateřské školy, může se tady dozvědět o něco o naší historii. A potom v online podobě na webových stránkách školy, to je pro širokou veřejnost, kteří nechodí přímo do mateřské školy. Kvíz zájemcům prozradí třeba, kolik bylo původně za lávkami třídiček pro děti a kolik jich má školka teď. Připomene ale také problémy s výstavbou objektu a důvod, proč se zalávecká mateřská škola v 80. letech nemohla otevřít v původně plánovaném termínu. My bychom ale rádi i očekávali nějakou zpětnou reakci od našich příznivců, proto jsme vlastně vytvořili tady za mnou takový koutek, je to místo pro vaše vzpomínky, kde nám můžou vlastně lidé zapsat nějakou vzpomínku na mateřskou školu. Může to být buď na nějakého zaměstnance, nebo na nějakou milou vzpomínku, kterou tady někdy prožil, nebo nám mohou naskenovat nějaké fotografie, které jsou jejich srdci nejbližší, a nebo nám klidně bude stačit i nějaké přání do budoucna, když
když nám tam napíšou, nebo děti nám mohou nakreslit nějaký obrázek i třeba mateřské školy. Zalávecké pracoviště dačické školky se při aktivitách s předškoláky hodně zaměřuje na kontakt s přírodou a na péči o životní prostředí. Mateřská škola je dlouhodobě zaměřená na environmentální výchovu. Máme zpracovaný projekt přírodní zahrady a projekt vlastně pro předškoláky, zalávecké ekohrádky, který probíhá tak dvakrát do měsíce, ale i ostatní mladší děti se zabývají více environmentální výchovou. Výročí zalávecké školky se nemůže obejít bez oslav. U příležitosti narozenin se dveře školy otevřou všem příznivcům při předposlední zářijové středě. Budeme mít vlastně ve středu 20. září od 15 hodin den otevřených dveří, kam můžou přijít všichni příznivci a pamětníci a mohou si prohlédnout staré kroniky naší školky, mohou se podívat na krátké video z naší nedávné přestavby mateřské školy, protože do roku 2017 tady stála jiná mateřská škola a vlastně tady ta mateřská škola, která je za mnou, je v provozu od roku 2018. Do školky za lávkami chodí v tuto chvíli 92 dětí. Z Dačic Lucie Váchová. Noc literatury letos opět připadá na předposlední zářijovou středu. 20. září se po celé republice budou veřejně číst úryvky ze soudobých knižních děl. V Dačicích se takto veřejnosti připomenou hned 4 moderní romány. Knihovna Matěj Mikšička srdečně zve všechny opět po roce na 17. ročník Noci literatury, která se bude konat ve středu 20. září a sice nejenom v Dačicích, ale v dalších 80 městech v celé České republice. Tato velká akce je nezisková, vstup na ní je zdarma. Knihovna Matěj Mikšička v letošním roce slaví 130 let od svého založení a z toho důvodu jsme se rozhodli pro předčítání oslovit v letošním roce místní zajímavé osobnosti jako interprety. Takže na koho se můžete těšit, koho jsme pro vás vybrali? Jako první bude předčítat dětská lékařka paní Tamara Hejlová, další to bude ředitel Městského muzea a galerie Dačice pan Martin Rychlík, v neposlední řadě to bude ředitelka naší knihovny paní Veronika Kvapilová a potom to bude také pracovník kulturního domu Beseda a dlouholetý člen divadelního spolku TIL Milan Krotký. Vybrali jsme pro vás v letošním roce 4 zajímavé ukázky současné evropské literatury, jejichž překlad nesmí být starší 2 let a tentokrát se jedná o ukázky ze zemí Francie, Irsko, Itálie a Ukrajina. Všechny 4 knihy mají výborné hodnocení na databázi knih a my, když vlastně děláme dramaturgii té noci literatury a ty ukázky vybíráme, vždycky se snažíme vybrat knihy, které potom se budou i půjčovat po skončení noci literatury, aby neležely v regále, ale opravdu se půjčovali a lidem se líbili. Tak ještě jsme nezmínili lokace, kde se tedy bude předčítat. Vybrali jsme v letošním roce pro vás zajímavé 4 lokace, které ještě nebyly pro noc literatury v Dačicích. Takže jako první to bude Pivovarský dvůr vedle Starého zámku. Další lokací bude dům s pečovatelskou službou na Bratrské ulici. Třetí lokací bude dům dětí a mládeže také na Bratrské ulici. A poslední lokace bude restaurace a pizzerie Amos Komenského 20. Předčítat se bude na všech 4 lokacích od 18 do 21 hodin. Současně v 30-minutových nebo 20-minutových intervalech s tím, že tam vždycky bude zhruba 5 minut pauza, aby vlastně ti návštěvníci akce mohli popojit na tu další lokaci, na to další místo, kde se bude předčítat a tím pádem za ten večer stihli projít všechny 4 lokace. Skupina G-Box opět rozezní Dačický klub Bčko. Koncert kapely studentů místního gymnázia se tady plánuje už na pátek. Klub Bčko už zahájil svůj provoz, zářijový program je komplet hotový a nás čeká 22. září koncert studentské dačické kapely G-Box, což je kapela složená z muzikantů víceméně z řad studentů dačického gymnázia a hrajou písničky v netradičních úpravách i tradiční rockové popové kusy. Takže já 22. září od 8:30 zvu všechny, kdo by si je chtěli poslechnout do klubu Bčko.
Benefiční běh pro Světlušku podpoří lidi se zrakovým postižením taky v Dačicích. Projekt Zdravého města společně s Domem dětí a mládeže připravil už tradiční okruh Zámeckým parkem. Poběží se předposlední sobotu v měsíci. Sobota 23. září v podvečerních hodinách je připraven již třetí běh pořádaný Domem dětí a mládeže v Dačicích ve spolupráci se Zdravým městem Dačice a je to večerní běh pro Světlušku. Čím bych chtěla vlastně pozvat všechny zájemce, kteří chtějí vlastně podpořit dobrou věc a přijít ať už zaběhat nebo jenom prostě volnou chůzí projít ten park a přispět na dobrou věc. Vlastně Světluška začíná v 6 hodin, proběhne takové startovné, zápisné, potom je v 7:30 zhruba takové rozcvičení a začátek toho běhu. A zhruba po té 8 hodině 20.00 počítáme s tím, že by ten běh mohl být ukončen. Samozřejmě tam budou stánky, dispozici tam bude ať už teplé nápoje, studené. Vlastně jsou tam i děvčátka, která opravdu ty účastníky pořádně rozehřeje. A ta trať není úplně veliká, takže se dá, jak říkám, projít, ale kdo chce, tak opravdu může běhat plným tempem. Den prevence zorganizoval ve středu 13. září v Kancnířově sadu projekt Zdravého města Dačice. Pod Lipkami se kolem domcím prezentovaly místní sociální služby, ale taky kampaně organizací, které chrání zdraví a pracují s ohroženými skupinami napříč celou republikou. Osvětový program patřil během dopoledne školám a dokonce i školkám. Odpoledne se volně pokračovalo pro nejširší veřejnost. 13. září patřilo v Dačicích zdraví, dobrému životnímu stylu a ochraně vůči nejrůznějším nemocem a nehodám. V Kancnířově sadu prezentovali svoji činnost místní sociální služby, ať už mobilní hospice sdílení, domácí péče anebo Ledax, který zajišťuje fungování místního domu s pečovatelskou službou. Osvěta se pod Lipkami šířila ze 20 stanovišť a nechyběla slušná řádka přes polních organizací. Dalšími takovými většími kampaněmi tak je Liga proti rakovině, takže jak už název napovídá, takže je to prevence proti rakovině, zdravý životní styl. Další prevence jsou proti popáleninovým úrazům. Organizace se jmenuje Popálky, taky velmi barvitě umí popsat různé situace. Pod Lipkami zaparkovalo i auto rozkoše bez rizika. Ta napříč republikou pracuje s lidmi, kteří poskytují placené sexuální služby. Dneska tady v Dačicích poskytujeme nebo nabízíme lidem testy na HIV. Jak takový test probíhá a jaká je vaše zkušenost s tím, jestli třeba někdy takhle na takovýchto veřejných akcích vyšel test pozitivně? Tak ten test je jako rychlotest z kapky krve z prstu, ten výsledek je znám do 10 minut zhruba a na takovýchhlech akcích se nám ještě nestalo, že bychom měli vyloženě záchyt HIV a pokud by se to stalo, tak my neříkáme, že ten test vychází pozitivně, vychází reaktivně nebo nereaktivně a pokud by vyšla reaktivita, tak nabíráme žilní krev a posouváme dál do laboratoře, kde by se potvrdila nebo vyvrátila pozitivita. Premiéru měl při Dačickém dni prevence letos Státní zdravotní ústav. V centru města nabízel informace o prevenci infarktu a nebo mrtvice a vyvracel i mýty o tom, co dobrému životu pomáhá a nebo škodí. Těch mýtů rozšířených je celá řada. Asi nejčastější je ten o tom, že malé dávky alkoholu neškodí. Tak to velmi rádi nějakým způsobem dementujeme a jako Státní zdravotní ústav máme nulovou toleranci například. Pracujeme pro celý Jihočeský kraj a přivezli jsme dneska dentální hygienu, samovyšetření prsu a varlat, respektive onkologickou prevenci jako takovou a přivezli jsme ještě nemoci srdce a kůže. Kromě osvěty o zdraví a dostupné pomoci nechyběla v Kancnířově sadu ani zábava. Hned o několik vystoupení se postarali dačické mažoretky a na pódiu se předvedla kapela při místní zušce.
Doprovodný program nám zajišťovaly místní organizace jako knihovna Matěje Mikšička, Muzeum a galerie, Jockey Club Malý Pěčín, Dačické okénko a nesmím zapomenout ani na dámy ze Svazu tělesně postižených, které nám dobrovolně pomáhaly jak v dílničkách, tak napekly výborné dobroty. Letošní den prevence měl pořadové číslo 3. Osvětu pro dačické obyvatele pod Lipkami co rok organizuje projekt Zdravého města. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Den prevence uzavírá aktuální dačické zprávy. Díky, že jste se dívali, a už jen připomenu datum dalšího televizního týdeníku z města První kostky cukru. Připravený pro vás bude ke 22. září.